ten model, že prostě politik je zavřený někde ve své kanceláři a prostě tvrdě pracuje a jednou za měsíc vyjde na nějakou tiskovku, kde se odprezentují nějaké výsledky, ten model je dávno pryč. A když se podíváme na to, jak to dělají úspěšní politici na západě, jak často i komunikují prostě ráno, jako komentují svůj diář a co ten den zažijou, takhle, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, takhle se prostě dneska dělá moderní politika. Politici a jejich týmy využívají celou škálu prostředků. Pokud se podíváme na tu mediální scénu, tak je to prostředí, v kterém ten politik vystupuje. Pokud chce oslovit určitou skupinu voličů, dejme tomu starší seniory, tak postuje videa, která jsou z jeho soukromí, případně z procházky se psem, nebo se stýká s nějakou skupinou, dejme tomu z hasiči, a podobný typ snímků se dál šíří, nebo pokud jde o nějakou televizní debatu, diskusi, dejme tomu politickou, tak tam je velice cíleně rozprostřeno to, jak ten politik stojí, kde sedí, jaké jsou mezi nimi vzdálenosti. Všechno je vlastně směřováno k tomu, aby ten konkrétní člověk udělal co nejlepší dojem nebo ten dojem, který chce vzbudit. A to se samozřejmě týká i volby oblečení, volby barev, i určitého celkového vizuálního stylu, kterým se prezentuje. Současná doba přeje výrazným osobnostem a těm, kdo se umí velmi dobře prezentovat. Důležité je uvědomit si, že tohle všechno se můžeme buď naučit, anebo si to můžeme koupit jako službu od nějakého externího poradce. V danou chvíli prezentace některých politiků potom může skutečně připomínat celebrity, protože politici začínají odhalovat kapitoly ze svého soukromí. Vidíme spálené rohlíčky před Vánoci, vidíme spoustu politiků venčících psy, hladících kočky, navštěvujících nejrůznější místa. Kam by se v rámci, řekněme, politické kariéry vlastně vůbec nikdy nedostali, kdyby necítili potřebu se tam prezentovat, protože ví, že jim to přinese publicitu a body. Politika se dneska hodně redukovala na marketing. A vlastně politické strany jsou spíš takové marketingové agentury, než něco jiného. A musí právě proto spoléhat na média, na sociální média, na reklamu placenou. A jsou dalšími, kdo se vlastně pere o ten mediální prostor a kdo musí používat stejné komediální prostředky, stejné prostředky, jak zaujmout a šokovat. Ono je třeba připomenout se i to, že vlastně voliči politice nevěnují tolik pozornosti. A v okamžiku, kdy politik by komunikoval jenom a pouze svůj politický obsah, tak nebude nikoho zajímat. To souvisí s rozvojem a rozmachem sociálních sítí, kam se lidé primárně chodí bavit a nechodí si tam číst o tom, jaké parametry bude mít důchodová reforma. Druhá věc je, že informace o tom, že ten nebo který ministr či politik či kandidát byl někde na plese nebo že má psa, vlastně v kontextu politického rozhodování naprosto irrelevantní. Na druhou stranu ale právě tyhle informace ho poličťují a vytvářejí poměrně silné vazby mezi jím a voličem. To znamená, že volič potom cítí, že ten politik, kterého sleduje na sociální síti, je tak trochu kamarád, protože žije alespoň trochu podobný život, jako je ten jeho. Politický program, který kdysi býval poměrně důležitý a lidi se ho v těch novinách i četli a podle toho se rozhodovali, tak se pomalu, ale jistě kondenzuje a v dnešní době je to často prostě o jedné větě nebo o jednom slovu, které ten politik drží celou kampaň, ale je to něco, co reprezentuje, nebo je to něco, čím straší, třeba zabraňte migrantům, typicky v posledních politických kampaních, tak jak jsme je často zažívali. Mnohem důležitější je, jak se politik vlastně prezentuje jako osobnost. V podstatě i parlamentní volby už do jisté míry v Čechách začínají připomínat prezidentské volby, že už prostě nevolíme politickou stranu podle nějakého programu, a volíme prostě politika. Se vším všudy i jako osobnost, vlastně i trošku jako influencera. Jo, volíme prostě člověka, který dokáže nějakým způsobem zaujmout, který nejenom má nějaký program a nějakou vizi, ale zároveň je něčím zajímavý a potažmo se s ním dokážu nějakým způsobem identifikovat. Myslím si, že v každém období časovém, tak jak kultura postupuje, je nějaký prototyp dobrého politika, volitelného politika, který je letos jiný, než byl před 10 lety, před 20 lety. Vždyť se podívejme se třeba už jenom na Havla. Jo, Havel by byl dneska pravděpodobně nezvolitelný politik, díky tomu,
jaký obraz zbuzoval u voličů. Ve své době byl právě díky stejným vlastnostem volitelný. A to jsou vlastnosti nejenom hluboké, ale i ty povrchní, že? To, jak se usmívá, nebo jak se obléká, nebo jak se vyjadřuje, jak moc je radikální. Takže to si myslím, že se proměňuje a politici se do toho musí vejít, do tady tohoto jakéhosi očekávaného obrazu politika v dané době, v dané kultuře, v dané situaci. Politici se pokoušejí zastávat celou řadu různých rolí. Většinou je to role takového úspěšného lídra nebo člověka, který nás tak nějak zachrání, který ví všechno, se vším si ví rady. To je určitý typ takového vůdce. Potom je to další role třeba odborníka, experta na nějakou oblast jednání, anebo je to třeba taková pozice mladého, nadějného, progresivního člověka, který si ví se vším rady a který těm novým trendům v životě bude rozumět. Pokud se nám na tom projevu politika něco nezdá, tak většinou je to určitý nesoulad toho, co říká a toho, jak u toho vypadá, jak se tváří, jaká je jeho neverbální komunikace. A pokud politik, který je, dejme tomu, jemný, je to intelektuál, je to člověk trošku salonního typu, používá příliš silná, velká gesta, chce mlátit do stolu, ukazuje, rozhazuje rukama, tak to působí neautenticky. A my mu toto nastavení nebo toto chování nevěříme a automaticky máme pocit, že něco hraje. K volbám se samozřejmě vážou volební kampaně, které mohou připomínat spektákl, show a opravdu jimi jsou. Nicméně třeba pamatovat na to, že jak na divadle na sebe herci hrajou, berou různé role, tak politici by tyhle role na sebe brát ideálně neměli. Měli by být autentičtí, měli by být empatičtí a měli by voličům nabízet nejlepší řešení, nejlepší vizi, kterou mají pro naši společnou budoucnost. Debata o přítomnosti marketingu v politice je strašně složitá. Politický marketing je skvělým nástrojem, jak voličům naservírovat informace o tom, co se právě děje. Upozorní vás na to, že začíná nějaká kampaň, to znamená, že se blíží nějaké volby. Upozorní vás na to, že na trhu je dostupná nějaká nabídka politických stran a kandidátů, kteří usilují o naše hlasy. A vlastně nám pomáhá strukturovat přemýšlení o důležitých tématech v daném čase a místě. Termín politický marketing bývá mnoha lidmi vnímán jako něco negativního, ale politický marketing je pro mě představování ideí, vizí a myšlenek a přesvědčování daných voličů nebo dané cílové skupiny, na kterou ta zpráva cílí, o tom, že to, co ten politik zamýšlí, tak je pro tu cílovou skupinu správně a budou z toho benefitovat. Těch kritik je vlastně celá řada. Na jedné straně to může mít námitka, že politický marketing negeneruje přirozené vůdce, ale pouze ty, kteří nejlépe umí vystupovat v médiích. A nebo to může být jednoduchá námitka, že se vlastně redukuje veřejná debata na sedu dílčích a emocionálních argumentů, které celou tu debatu zkreslují a vlastně neprospívá to nikomu, protože to začíná být show, začíná to být překřikování se a nevyhrává nutně ten nejlepší argument, ale vyhrává ten, kdo je nejvíc slyšet. Vždycky stačí vyhrát volby na tom, že se dostatečně ostře vymezíte proti svému kandidátovi. Jo? A to si myslím, že situace současné české politiky a myslím si, že ještě nějakou dobu bohužel bude, protože tímto způsobem fungovaly v předchozích volbách, v těch předchozích volbách a bude to též i v současných volbách i v těch příštích. Zase prostě to bude jenom o tom vzájemném boji, o tom vzájemném vymezování se místo o těch konceptech a o tom posunu země směrem, kterým potřebuje jít. Co je dneska předmětem předvolebních kampaní, že většinou pěna dní nebo nějaké takové spory, které jsou snadno pochopitelné pro voliče, že jo, dání na tiché víno a tak dále. To není věc, která je relevantní nebo podstatná, si myslím. Alespoň pro mě z hlediska toho, jaké hodnoty ten politik prosazuje. Moje osobní rozhodnutí je předvolební kampaně nesledovat. Jo? Já si utvářím názor o politicích a právě o těch hodnotách, jak jsem o tom hovořil, to znamená, jaké hodnoty chtějí prosazovat, jakým způsobem během toho normálního období. Dívám se na politika, jak reaguje celou tu dobu té jeho běžné politické funkce. Jakmile vznikají tyto spory nebo tato velká politická témata, tak já vypínám, já je nesleduji. Jo? Myslím si, že respekt je jedna ze základních součástí etického marketingu, že prostě politik se musí chovat s respektem k ostatním politikům, může mít jiný názor,
musí mít respekt vůči tomu, co jiný politik říká a co si myslí, protože ten politik reprezentuje určitou část společnosti. Jako voliči bychom skutečně neměli zavírat oči nad tím, když někdo lže nebo hodně překrucuje pravdu. A často to děláme u těch svých oblíbenců, u těch, koho my volíme nebo máme rádi, říkáme si, je to menší zlo. A ta taktika menšího zla bohužel vede k tomu, že potom vlastně už se hůř rozlišuje, kdo teda dodržuje nějaké etické principy a kdo ne. Pro mě je etika v marketingu hodně důležitá. Já bych nikdy nešel za hranu nějaké lži a nějaké manipulace. Nakonec to byla i zkušenost s kampaní pro pana prezidenta Pavla, kde jsme si řekli, že nikdy lhát nebudeme, nikdy nebudeme manipulovat, nikdy nebudeme strašit a vždycky budeme transparentní. A to jsou nějaké základy, které si myslím, že jsou podstatné pro nějakou etiku, nebo aby se ten marketing dal nazývat etickým. Marketér, který chce práci dělat eticky a přitom dobře, tak je vlastně dnes jako v poměrné nevýhodě vůči těm, kteří si řeknou, budu prach prostě lhát, budu strašit, budu šířit řetězové e-maily a vyrobím si továrnu na dezinformace. Tak to je věc, která mě trápí, protože mám pocit, že tímhle se demokracie dostává trošinku do kleští. Poslední prezidentské volby ukázaly zejména té temné straně síly, která se nebojí lhát, strašit a manipulovat, že existuje určitá hrana, za kterou prostě politik užít nemůže. Protože to už prostě lidově řečeno voliči nezbaští. A takže doufám, že to, co jsme zažili v těch posledních volbách, tak si z toho temná strana síly vezme nějaké ponaučení a ty volby tak vyhrocené nebudou a budou střetem nějakých názorů, nějakých kultur, nějakých názorových směrů, ale bude provázet mnohem větší respekt. S těma lidma.